Mám tu hru Ice na hrací automaty. A myslím si, že to bude něco dvoubarevného. No tak. Už tam vidím tři barvy, tak je to lepší. Ale moc daleko od pravdy jsem asi nebyl. Takže hodím minci pro jednoho hráče. Co to? Já myslel, že to žeru jako Pac-Man. A to nežeru. Můžu střílet? Můžu. Au. Jo, takže... To my jsme v oči. Jo, já to mám sestřelovat. Aha. Dobře. A můžu sestřelit i nepřítele? Nepřátelský vok. Můžu z toho nějak zmrazit? Nebo co se to s ním stane? A pak ho sežrat. Aha, on se určitě asi někde narodí. No, tady. Tamhle je jednička prostředků. To je jako první level asi. Rád, že oni střílejí přes celý level. Co kdybych se na ně vykašlal? No, tak a takhle mě to dostane potom. Game over. No tak to bylo rychlý. To je dobrý teda. 17 tisíc, jo. Čekat, podívám se, kolik je na prvním místě. 330 tisíc, dobře. A na posledním je 72 tisíc. Dobrý. Nic, to byla jenom taková vsuvka. Takže tak. Takže myslím si, že teda všechno mám tady vystřílet, abych se dostal do dalšího levelu. Tamhle to v okoleze nějak pomalu. Nesmím se dostat do linie jejich střel, protože jinak potom jen tak neuhnu. Oni jsou na mě naváděcí, to vypadá. Tady zmrazím. Necháme tam teda zmražený. Já to furt chci žrát, místo abych to chtěl sestřelovat. To pokud si sem přišlo klidně skrze jen tak. Ale poslední, zbýváme poslední. A je to. No, docela hezký efekt. A teď to samý, akorát že jiná grafika. Tak lepší, než kdyby byla furt stejná. To zase jo. Jako u toho Pac-Mana. Ale, no ono, že to nemusím žrát, ale se střelovat, tak je to vlastně jednodušší o to. Ale to, že oni můžou střílet přes celý obraz, tak to mi to zase stěžuje. No já je nemusím žrát, já jenom se střelím a oni se tam chvíli motají a potom sami zmizejí. Aha. Tak zase další grafika. No, to jsem tušil, že vystřelí. Ještě by mě zajímalo, když se mě dotkne, jestli mě to něco udělá. To vypadá spíš, že ne. Tam jsem neměl zatáčet. Oni rychle střílejí. No, vypadá to, že mi nic nedělají, když se mě dotknou. Že jenom ty střely mě zabíjejí. Ne, tady už zbývá poslední. 92 tisíc, jo, cože? Ale stejná grafika. No, vlastně trošku je to jiný. Má to stejný tvar, ale jiný všechno. No, tak tady jsem asi skončil. 100 tisíc. To ani tam nezahnu. Oni hned pálej. Musím na to nějak opatrně, když to už je poslední život. A game over. Že rozhodně nesmím za žádnou cenu jezdit tam, kde jsou oni. Ani radši takhle na křižovatce. Mě postřílím. No, takhle on se tam zrovna objevil, jinak bych ho dostal. Hele, ještě mám život. Tohle bych ještě mohl přece nějak dát. Počíc. Oni jsou všude. Tam ne, tam nemůžu. Musíme to proběhnout. Zatočit. Mám to. Tak to bylo děsný. A zase nová grafika. Nějaký hvězdičky a tady už je konečná, to je jasný. Ale už jsem věděl dopředu, že... Hele, život ještě. Nemůžu prostě... No tady nešlo nikam zatočit. Cože? Já mám nějak hodně životů? Jak je to možný?
Nechte mě. Jsem chtěl původně nahoru zatočit a nemůžu. No, to byla přesně blbost, to musím myslet dopředu. Protože když tam chci zatočit, on tam nikde není, ale vím, že než odtamtud odjedu, tak on tam taky zatočí a zabije mě, jako se stalo teď, tak tam nesmím zatočit. Tohle si musím vypočítat dopředu. 180 tisíc. No skoro to má zajímavý teda. No nevím teda, jestli se ještě dostanu dál. Aspoň bych se chtěl dostat někam, kde se budou už opakovat ty grafické bonusy, bude to takhle zastřelit. Tady ho ještě dvě zastřelit, takhle jako vyrazit proti němu. Ještě tak rychle nestřílej. Když zastřelím v oko, dává mi to nějaký body. Jo, ono mi to dává body i za to, že jenom žiju. To si nezjistím. No. Počkat. Jo, tamhle v prostředku jsou levely. Ty čísla jsou levely. V kterým jsem byl, sakra? Ani nevím. Kam jsem se až dostal. A oni jsou blbí, ale oni normálně vlezou do slepý uličky. A když odtamtud nevede žádná cesta za mnou, tak tam stojí a zůstanou tam stát a už se nehejbou. To Pac-Man taky nedělá. Takže teď jsem ve třetím. Akorát se to tady nedá nikde pomoc využít. To bylo odvážný. Jak to, že taková takhle jednoduše vypadající hra. A nejenom jako zpracováním, ale i hraním. Že to vypadá, že je to jednoduchý. A přitom je to takový dost těžký. Tak jsem v polovině levelu, ve čtvrtým. No, tady už vidím, jak to jezdí rychle. Ne, tam jsem nesměl. No, to je přesně ono, to je přesně ono. Tady jsem se ještě říkal, jestli mi to ještě dovolí. Když půjdu proti němu a vystřelím, no, tak jsem zjistil, že ne. Ne. A tady půl hry hraju jenom ve svý hlavě, ale. Říkám, když zatočím, tak se stane tohle, takže to udělat nesmím. Vůbec to neudělám pak. To ale není hra, kterou hraju, to mám v hlavě. Jak to? On vystřelil a já už jsem byl jinde. Tak to bylo blbý. To byl renonc, já jsem chtěl zalíst do té díry, zastřelit to. A pak se vrátit a uhnout. Jenže já jsem tam vůbec nezalez, takže... Jak jsem se... Takhle jsem to chtěl udělat, akorát jsem to chtěl ještě sestřelit. Já vždycky něco vymyslím. Nebo ruka chce něco udělat. Já si to promyslím, zjistím, že je to blbost, že to nechci udělat, ale ta ruka už to stejně udělala. No samozřejmě jsem se teďka nedostal vůbec nikam, takže to, co jsem nahrál na poprvé, tak to v životě nepřekonám. Koukám, že střílejí pořád stejně rychle, asi. Já bych to třeba taky, nemůžu třeba druhým tlačítkem zastavit, to by se mi taky hodilo. Já bych čekal, až on přijede, abych ho zabil, a potom bych vesele pokračoval dál. Tam si myslí, že tam, hele, ty tam stojí a neví, co má dělat. Bych tady mohl kempit, body, možná. Co udělaj? On to něco vymýšlej. No, tak co? Oni budou podle mě zrychlovat furt. Radši to nebudu riskovat. Už se mi zdají... A tamhle ten je hodně naštvaný, teda ten, co tam byl celou dobu zaseklej. Ale ne, teď já už jsem to měl. No, tak jsem se nechal dobrovolně zabít. Kvůli... V prvním levelu, no. Tak teď mi to kvůli tomu půjde určitě. No, takže teďka už víme, že není dobrý tam kempovat.
Tohle taky není dobrý jezdit proti němu ani v druhém levelu. Možná tak v prvním. Ale v prvním to vlastně není potřeba. Taky není dobrý nechat ho před sebe jít a myslet si, že to prostřílím až k němu. Takže všechno už víme. Teď to stačí dohrát. Když jsem se poprvé dostal někam, tak se tam musím dostat i teď taky. Ještě nesmím tady chodit tak systematicky, musím tady chodit, jak mě to napadne. To byla nejlepší taktika předtím. To jsem si přesně říkal, že se tam objeví a střelí mi dozad. Kdybych nebyl v prvním levelu, tak by se to stalo. To se tam objevil, ale nestřelil. Tak, jsem ve druhým. Ne, zatáčet nahoru ne, tam šel on. Už víme, že není dobrý. Tak jsem zahnul přesně době. Jak to? Oni jsou rychlí i ve dvojce už. Teď jsem tím počítal. Tak. Teď už nemůže nikdo překvapit. Třetí level. No, tady už jsou rychlí. A nebo je nemám zabíjet, aby se nezrychlili. A teďka ještě teda nevím, jestli oni se zrychlujou časem, anebo jestli se zrychlujou tím, že je zabijím. Ale zjišťovat to úplně nechci. Tohle byla přesně chyba, ale naštěstí on byl ještě pomalej. Vlíst na jeho úroveň a utíkat před ním, i když chci hned zatočit, to není dobrý. Čtvrtý level. No tenhle ten až ten rychlej. Tak tohle jsem přežil, no jsem málem nepřežil. Je to jednoduchý, jenom zbytečně, ne, to nebylo dobré. Jsem se měl otočit hned zpátky a sejmu do, ale ani to bych nestihl, i kdybych to plánoval. On tam byl, do prčic, poslední tři džubky a já to tady nedám. To jsem riskoval trošku, tady jsem taky risknul, ale tohle jsem teda vůbec neviděl. Ona se nedostane ani do toho pátýho. Ono mi to nejede tam, kam chci. Já jsem nechtěl tam vedle. Kdyby mi to jelo tam, kam jsem chtěl, tak bych stejně ale potom umřel asi. Protože on se tam objevuje. Kdyby tam byly aspoň nějaký body, kde by bylo vidět, na kterých místech se ty nepřátelé objevují, když už jsou mrtví. On se najednou objeví z ničeho nic někde. No tak to vidím bledě, teda jako... Asi se ještě dostanu, když nevím, no. A jak to člověk promýšlí, tak to jde hůř. Asi se ještě dostanu tam, kam jsem se dostal. Ale že bych se dostal až do 8. to asi těžko. Tak, druhý. Ne, jsem chtěl zatočit nahoru, to by bylo špatný. No, tenhle málem už střílel. Zkrátka na kraji obrazu si nesmím být nikdy jistý, že se tam někde něco objeví. To se klidně může stát. Takhle, poslední dňubka chyběla. Ten mě zabije, ten mě zabije, ten mě zabije, zabije. Jak to, že nestřílel, jak to, že mě nezabil. Tak, no ten... Tak mě zabije ten, co se tam znovu objeví zrovna.
nevím, jak to, že žiju, když tady dělám takovýhle věci. Protože jsou všude, to snad není možný. Tak, a ve čtvrtým. Hraju nějak moc dobře, proto mi to nejde. Na začátku, jak to, že mi to šlo? Jsem vůbec nevěděl, co dělám. To bylo lepší. Ty plány, co tady vymýšlím, to už je o ničem. No, co s nima teď? Rychle. V pátým. Xky. Xka. Ne, Xka to byly jenom, dokud se to nezačalo měnit. Tak. Opravdu všude samý oko. Tak asi je musím zabíjet. To bude asi ta dobrá taktika. Že oni budou zabíjet mě. Se tam nově objevujou. No, poslední život, no, tak to je konečná. To je konečná. To je konečná, mě tady obklíčili, nemohl jsem nikam zahnout. Jsem se překonal, jak je to možný. Že bych se nedostal dál, než tady za ty Xka. Jak se mi to nezdá. To je škoda. Všichni tam jenom 8 levelů určitě. Pak by se ta grafika točila zase zpátky. Že to neuvidíme. Mě se musel nějak vymyslet. Kdybych je zastřeloval všichni. Kdybych se staral hlavně o to, že je zabijím. A nechodil ke kraji obrazu, protože tam se objevujou. Protože já hlavně teďka jdu po těch bodech, co mám sbírat. Čekaj, teď jsem někoho zabil, on se tam objeví. Já jsem se chtěl trefit celou dobu tady do té díry a nemohl. Já to zase chci žrát teďka. Je to maté. No, tak tohle už by mělo být bez problémů. Tak. Třetí level, to je ještě v pohodě, že jo? Nevím. No, zabiju, tady to vyčistím, ať bych tam už nemusel. Tady to vyčistím a teďka už jsou tady všude dole. To bude moje smrt, takže já ještě stihnu zdrhnout. Vyčistím to tady, teď je trošku pozabijím. Tak, teďka se začnou objevovat nový, ale mezi tím jsem to tady vyčistil. Zase jsem chtěl jít nahoru a tam to vyčistit, no a bohužel zatáčení mi nějak nevyšlo, tak jak bych chtěl. Ale poslední. Tak, level 4, tady začne problém. Tak, musím na něj být zlejší. Nebo ne? Já si zase jedu jenom tady po tom vyžírání. Vůbec je nezabijím a to je chyba. Teď jsem ho zabil vpravo a on se objeví vlevo nebo vpravo? On se objevil vpravo. Taky nevím, kde se objevují vlastně. Teď jsem zabil všechny. Dobře. Pátý level, ani jedna smrt. Xka. Čistit, ale nejít tam. No, tak už nešlo. Možná, kdyby šel nahoru, tak by to šlo. No, ale to tak rychlý reakce pro počítávací teda nemám.
No tak se objeví a hned mě odpálí, co to je. Co tady děláte? No se. A tohle bych ještě mohl dát, tady ty X-ka. Krucinál. Nečekat na kraji v obrazu, kolikrát si to mám říkat. Nečekat na kraji v obrazu, ani dole nahoře, nikde, no teď jsou tady všichni. Teď se tady objeví zleva, ne, on tam přijede a hned mě sejme. Proč by ho to mělo sejmout, jako to, co tady vymýšlím já. No, tak tady toho musím, ale ten tam čeká, je tam zaseklý, nebude otravovat. Potřebuji sejmout tohletu. No nesejmu. Tam takhle. Tam jsem zase nechtěl, jsem chtěl nahoru do prčic. Tak a jsem za X-kama. Šestej level. Plusy, tady jsem nebyl. No, tak teď jsem ho nezabil, no. Tak jsem tady dlouho nebyl, no. Game over, že ono. A 237 tisíc. No. No, tak já myslím, že by to stačilo teda. Docela jednoduchá hra. Grafika teda není dvoubarevná, je vícebarevná. A je to docela hratelný. A hlavně je tam zajímavý to, že to někam pokračuje. Že tam mám těch 8 levelů nebo kolik. Takže mám motivaci dostávat se dál. Na rozdíl třeba od Pac-Mana, kde je to furt to samý dokola. Sice se to zrychluje, nebo co se to s tím děje. Ale tady se to taky zrychluje, ale aspoň tam i taková malá maličkost, že to změní barvu toho vorámování a vymění to ty věci, které musím sestřelovat. Tak aspoň tímhle způsobem je to zpestřený. No ale nejvíc mě na tomhle teda vadí to, že tam vůbec není naprogramovaný, anebo možná nějak je, jenom to nestíhám. Protože kolikrát se mi stalo, že já někam jdu, chci zatočit do té chodby, ale protože už jsem kousek zatím, tak už mi to nezatočí, anebo jsem kousek předtím. A jde mi to úplně jinam, než kam jsem nechtěl a kvůli tomu umřu. To se mi stávalo často. A jsou hry třeba jako Bomberman nebo Dyna Blaster. Tam to mají to chození do těch uliček vyřešený líp, protože tam nemusím být přesně nad tím. I když tady taky nemusím být přesně nad tím, myslím. Ještě zkusím. Nad tou chodbou. Když půjdu a tamhle budu chtít zatočit doprava. Teď. No, já prostě držím a až on se tam dostane, tak on zatočí. No, to je ta dobrá věc. Bez toho by to vůbec nešlo hrát, kdybych musel přesně, když jsem tam máčknout, jinak by to nezatočilo, to by nešlo. No ale když jsem kousek zatím, tak už tam nezatočí a to je ten problém. Kousek zatím, už jsem jako nalez za tu chodbu, kam jsem chtěl zatočit. Udělám pixel za to a už tam nezatočí, už jsem zatím. A v tom Dyna Blasterovi je to třeba udělaný tak, že když už jsem, i když jsem kousek za tou chodbou, takhle je prostě chodba a do té chci vlíst. A já jsem takhle tlustej. Nebo já jsem takhle tlustý, no to je jedno. Tak prostě chci tam vlíst. Takže já jdu takhle ze zdola třeba a držím doleva, tak zalezu sem. No ale když potom udělám krok sem, tak tady už narazím o ten pixel a už tam prostě nemůžu zalíst. Takže jdu nahoru furt. Když to v Dyna Blasterovi, i když jsem už zatím, za touhle chodbou, tady je mezera, a už jsem za ní, tak stejně ještě sklouznu sem zpátky. Takže je to takový vymakanější. A když to tady... Já přesně, nebo náhodou, když vím, co chci udělat a kam chci zatočit, ale prostě už jsem pixel zatím, tak už mi to tam nezatočí. Takže tohle je škoda. Zajímavé je, že každý ten nepřítel má jinou rychlost a díky tomu je to asi těžší. Protože když počítám s tím, že tam přijde ten rychlej a zabiju ho, tak on tam za chvíli doleze i ten pomalej, když jsem s ním ještě moc nepočítal. Takže jako dobrý, no. Líbí se mi na tom, že to má tak obří skóre. I když jako vlastně na tom moc nezáleží, no. Ale že to odráží to... Jak to, že tady, když on hraje, tak mu to nenabíhá, to skóre, když žije. On mu to nenabíhá vůbec, to je prostě jenom demo bez skóre. No takže
jsou dost velký rozdíly v tom skóre, ale někdy je to lepší, no, než když všichni nahrajou 100 bodů a ten, kdo nahraje 101, tak je najednou na prvním. Že je v tom takový pěkný rozptyl. Že mám šanci, když vidím, že když je někdo o pár tisíc nade mnou, nebo o 10 000, nebo o těch 100, tak najednou koukám, že jsem nahrál 200, tak to by nemuselo být úplně nereální. Jenže jak oni ty nepřátelé se zrychlují, tak už to skoro nereální je. No. Protože já nemůžu vlíst, musím počítat s tím, že oni hnedka střílejí, takže nemůžu vlíst do jejich cesty a třeba proti ním ještě a rovnou vystřelit. Leda, že bych byl někde úplně na kraji a oni na druhém kraji a já bych tam nakouk vystřel a rychle zdrhnul. To by možná ještě šlo stihnout. Jenže to se moc nestává, když oni jsou naváděcí na mě. No a druhá věc, která mi vadí, je to, že na tom obvodu tam se objevují vlastně, když je zabijou, tak po chvíli se tam objeví. Jenže vůbec tam nikde není ukázáno, kde se vlastně objevují, na kterých místech. Takže já tam klidně jedu a on se najednou objeví vedle mě a hned mě odpráskne, aniž bych mohl cokoliv udělat. A kdyby se aspoň objevovali tam, kde já nejsem, tak by to ještě šlo, ale když oni se objevují prostě tam, kde náhodou já jsem, tak to je blbý, no. A možná ty místa jsou vždycky stejný, takže by se dalo dávat pozor, abych okolo těch míst, kde se objevují ty nepřátelé, nechodil, no ale to už je trošku moc. No ale není to špatná hra, no. Tak zase dám tomu průměr. No co a fajn. Nejvíce mi tam líbí to, že tam mám právě těch několik levelů, že mám, ačkoliv je to stejný, skoro, takže mám pořád motivaci se někam posouvat, abych viděl nový pixel v těch znacích, co sbírám, nebo v těch objektech, nebo se střeluju. A teď koukám, že já jsem v oko. Co to mám na hlavě? Má oko hlavu vůbec? Jaký uši, nebo co? U čepici, nebo co? No to už asi nedozvíme. Takže já to vypínám. Ještě jsem mohl zkusit, jestli pro dva na jednou to jde hrát. To ještě zkusím. Nejde. Začínám v prostředku, tak to už je asi jasný. No, musím umřít. Pak hrajete pro druhej. No jasně. No takže to nic. No a já půjdu vylosovat hru na příště. Takže to máme tady. Odstraníme oči. Odečteme posílení platform. A vylosujeme nějakou platformu, ze který budu hrát příště něco. A budou to znova hrací automaty určitě. A nebudou. Bude to PlayStation. PSX. Tak to tam šoupnu. Chvíli si počkám, teď to bude asi neodpovídat, že jo, to už znám, protože předminule byl taky PlayStation. A divil se, no jak to, on si to dělá, co chce? No to jsem z toho blázen. Tak a losuju hru z PlayStationa. Ježíš Maria. Tak se to teda nejmenuje ta hra. Professional Underground League of Pain. To vypadá jako nějaký sport, akorát ten pain mi tam do toho nejde, jestli to budou nějaký rugby, tam by ten pain mohl být. Jsem se snažil z toho vyřadit všechny sportovní hry. Tohle mi asi nějak uniklo. Taky to má takový zvláštní název, no. No, takže tady se možná, jestli to bude rugby, tak to budu používat náhradníka, takže teď ho losuju. Ježiš, to je taky nějaký sport. Motor Sports Hardcore 4x4, ale to jsou nějaký auta, to by mohlo být dobrý. A ještě teda radši ten
třetí hra, druhý náhradník. Tentokrát to bude v kurzu. Hot Wheels Turbo Racing. Zase auta. Hot Wheels, to jsou takový ty angličáky americký, ne, co se tady vůbec neprodávali. Takže vylosováno máme. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Odkaz i v popisu videa klikací. Můžete mě tam i podpořit, získat za to odznak tady pod kameru s nějakou schopností a přezdívkou, vybrat si platformu, kterou podpoříte a ta se bude častěji losovat, anebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. No a příště budu hrát na PlayStationu. Já si myslím, že to bude rugby. Takže to moc dlouho hrát nebudu. To jenom spustím a vypnu. Navíc to stejně neumím hrát. Ale zase na druhou stranu si myslím, že je to lepší hra než ten náš normální fotbal. A potom teda to bude tak 10 minut. To vůbec nemá cenu asi hrát, když vůbec neznám ty pravidla, že jo. Teda neznám ani u fotbalu normálního, ale tady u toho už vůbec. No tak potom bych hrál teda nějaký motorsport. 4x4 to bude něco v bahně. Na to ten PlayStation podle mě taky moc výkon nemá. Kdyby to byly třeba ještě formule, tak tam ještě jo. Nebo normální závody. Ale v tom bahně to bude asi ještě nic moc. Ještě o to horší. Ale to už bude aspoň podle mě hratelný. Tam aspoň budu vědět, že mám jet rovně autem. A ty Hot Wheels, to jsem taky nehrál. A to bude spíš takový nějaký... To je taky otázka, protože samozřejmě je to známá věc Hot Wheels. Takže otázka, jestli to na tom jenom parazituje, nebo se zase někdo snažil udělat pořádnou hru jako s těma RC autama, jak jsem jednou hrál. Ta byla úplně převymakaná. Ale to nečekám od tohohle, ale může se stát. Takže příště se uvidíme u rugby. Si myslím. A třeba to bude úplně co jiného. A to si nemyslím. Vydedukoval jsem z toho, že to bude rugby. Tak jsem zvědavý.